Tak ahoj, vyrazil jsem na Hostýnek podívat se tady na traily, měl by to nějaký být. Tak tady někde by to mělo začínat, ještě se musím podívat, jestli všechno zaplé mám. Je tady trochu sněhu, musím napřed najít, kam to vede. Je jakože klopka, ale strašně moc blata nebo ledu nebo sněhu. Takže je to takové hodně zajímavé. No. To je báhna. Jsem si vybral počasí. Jo, to je grip. Jsem se do toho namotala. Jo. Já to nezastavím. Kolej. Tak tady jsem to na tom blatě trošičku neuřídil. No. A jdu popojet. Kouže to teda neskutečně. Sejít nohy a jdem. To je maraz. Já jsou zalepené ty goumy úplně, že nejsou schopný vidět. Tady doprava asi. Kurva, pařez. Jo, kolej. Šup. Tam to vede doleva. Tady za stromy. Nebrzdím. Po dvou kolech smykem. Do koleje. Na stopu. Rychlost nulová, mám to plékecky. Tak tady jsem si zastavil. Tady je takový trošku pádolomíček dolů. Tak jsem se šel podívat kama. Tak v takovém nějakém úhlu je to tady pořád. Já vím, že ty kamery klamou, ale to je prostě mazec. Jdu to zkusit. Ty vole, to byl šupec. Na tom báně je fakt mazec. Cesta nahoru je trošku po ledu a po sněhu. Blátíčko, snížek, všechno dohromady a nebrzdím. Je motocross.
Opa, asi tady. Už to jede zastavit. Ježišmarja. To je bahno. To nebrzdí, nezatáčí. Nedělá to nic, jenom se to hrne. Hopla, na řízek. Ta hrabanka jediná, co drží trochu. Nebrzdím. Hop. Do koleje. Tak kolo vypadá nějak tak. Takže si asi umíte představit, jak ta trať vypadala, ale stálo to za to jako. Tak to bylo dnešní endurko. Na sněhu, na ledě, na blatě, no prostě na všem, jenom ne na povrchu, který by držel. Ale bylo to super.